sopra. Aspetta. Guarda. Triplo? Voglio, voglio, voglio. Fuck it. Io ne mamma abito snip. Pitch, ja tam mam biedę. Terna, terna, terna. Będziemy back zastać, nie? Daj, daj. Daj, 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 daj. Daj, daj, daj. Daj, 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 daj. Nice, huge! Beraz, parking out! Na hru, jasne boxu. Dobra, jsem na vrcholku. Nice, šur? Nice, dobrý, pěkně. Dobrý, holy shit. Má potřebu na do ARK sněvy. Potřebuji teď také dár. Jo, jo, nevím, ale nemůžu tolik, dobrý. Mám 3-3-3 mám. Zóna kousek, to bude parádní. Máme refleši matra, ne? Jo, Dost, já mám. Pera jsem neměl, co? Pera jsem měl. Nemám. Kejka, máš to rotno, malá. Edit, jdi mi to! No, nice! Dobrá, dám to. Já bych šel, ne? Jo, pojď, tak to vidíte na play. Edit! Dobrý, no, tak já jsem dead. Prostě stojíme půl hodiny. Pojď spolu. Ne, edit, jdi mi to. To nese! Fight! Jsi dána, to nemá. Dobrý, já rotuju, pojďte rotovat. Pojďte low ground. Jo, low. Je úplně free tar tady u mě. Úplně jsem to tady rozhodl. Rozad. Dobré, jsme boxu. Já mám kill? What? Nice. Něco na white? Nemám. Mám big call. Já, white. Nemám. Nech mě tady perse, já potřebuji kávat to. Dej mi železo, nějaký. Pozor, já tak to nakoumám. Zlepilo železo. Tady je solo, pojď to zprava, mě je to solo. Ale bacha na to. Jde. Já jsem dead. Já vím, já se tam dostanu. Masuj na dlouho, musíme teď, aby to nás zablokovali. Už je to zablokovali, už je to piči. Je to dál, musí teď ahead. Já vám tam můžu být pod to. Musí teď o jedno doprava, o jedno doprava. Běž jen. Já jdu furt tam. Jak jenom jsem ho tam matka? Ještě kousek. Ještě jedno. Pozor, Mekko, tam mám hrát to. Mám už jenom hrát to. Marku, to ano. Jo, ne, to doprava. Máječko. Máš, pozor, Marku. Jo, dobrý, jo. Já nevidím, kam. Já to jsou nějaký kill, není. Zablokovaný, musím jít sem. Jsem to. Go in. No dobrý, fuck it, nechodíme. Drobem low. A jedno, dobře, zem. Já nemůžu uteknout zónu, já moc já. Jo, tam dole dostávají skurč. Jedno, pojď plisku, jedno, že nevejte. To nejde, pojď plisku, dostávku, matku, jedno. Já už nemůžu, já nemám zónu, já jim, nebo jsem dolů. Takže pořád to zóny. Víš, jedno. Máš 5 vodů. Tak to nula, mám nula, nula mec. Na, nic nemám. Dobrý, já mám jedno. Zároveň. Mám nula. Ne, hej, to. Já musím jít, Ne, to je píču, další! Prosím! Spíče, nejnok,
Dobre, zdechlo to, zdechlo to, zdechlo to, nepikujme, poravčíky. Dobrý, a ještě v pohodě. Tady, ještě jenom dojdeme teď, na. Nechceme rampu, abych jedlet za rampu. A ještě jenom dojdeme, já jsem nad tím přemýšlel, ale jak. Tady haj, až, no to je můj mark. Aha, já vím. To nerampu, ani za kotel, no. Mím tapete do držky, what the fuck? 32. 31. To na haj, to na haj. Jo, to na haj, to je. Děcka, to udělali jako ty piče. To tam lety do držky prostě, nebo chtěl. Hejte mu, ať jasně vtah. Takhle. Takhle. A tak bych to rampnul, kámo. No a co, no jako můžem. Jako jo, pojďte. Teď jděte někdo, stavte. Pozor, jo, už jdou nahoru, nehrdej. Dobré, jenom rotate, moc se nepaď zajebat. Jenom rotně. Je takhle. Píčery tu jak Janeček. Kámo, moc se netrpí, se to nevím, to full kryo. Tady, mám to box speed, takhle, to je v pohodě. Ale si pohodě, ale si pohodě. Já nemám, vole. Jestě boxnou, kámo, dám si bacha. Co tady jde? Ekman dozadu. Dobrý, já se schovám na mě. Já se schovám, mě nehytnou. Co tak? Há je. Píčo, proč mě se tak vysoko, kurva? Ty tady čule, to je čule. Kámo, můžeš je prosím pustit, aspoň. Máme healometry, pak kterou. Dívej se na high, busta, dívej se na high tady, přes tu kovnu se, busta. Zpátky jakoby, zpátky teda. Je se přes tu kovnu na high, jestli tam nechal. Takže využijte náš tarp, starý. Jo. Trošku aspoň. Já to využijem. Já už takhle jdu to. Mám ti prosperovat ty schody na high. Já tam nedám nikomu snipe. Nevidíš to, jo. Zatvíráš hleda vzduchu. Spíš na té druhé straně na high se dívám, ale. Nie, to vlastne rozpnul. Ukáž tú hlavičku. Hexa snipe na druhým high. Nice. Tak to nie. Laser! Dostal. Prejo, ani tam prejo také sa high. Tady, poď dolu, tady tarp máš. Jo, pusta, jo, poď. Dobre, ja budu mít finish snap. A jestli to zvednú, tak normálne neviem, už to lúznu. Dobre. Tady niekde? Dobre, poďte tady. Tady je položený, poď. Za ten long ground. Poďte k nej, na ten long ground, jestli. Poďme, úplne low a tady ten pet. A hoď to stavia. Nebo nic, moje ruky čist být. Nice, kámo, ještě jsem dal ten čas na kvůli. Par. Zdej něco vymyslel tady. Cracklight! Jdu nahoru. Cracklight! Nice. Já stavím. Já budu potřebovat kanon, jo, Muce, já mám low peely. Já ti dám. Ale taky, já boxuju. Tak a jsme možná se... No Muce, tady máš brick. Jak to ti budu startovat? Mám 7 bricků, když jsem to vzal. Parkuj, ještě vejš, parkuj. Podává tý spek? Na teď, kamo. Nice, pěkně. To nahoře. 2 second, ale jo? Jo, mám 200 matra. 200 jenom to dřeva. Pojď také mě. Zraně. Tocha. Čekejte, já se můžu vyhýlovat, kamo. Tak pojďte sem. Já tady to. Mám zónu. Vyšilovat, já dávám. Tu. Mám 200 hard. Já mám 260 dřeva. Pár zas. Mám jenom dřevo. Skočte jen. Záda, 30. Záda. Ten. Já padem, ale je to dobře, já padem. To se ti stalo. Musíš skočit dole. Já, dropni dolů. Máš to smet, naskočení dole, máš to smet, kde je Vita. To jde dolů, aha. Já tam nemůžu jít, no. Pojď ještě. Kamo, ty jsi magor, holy fucking shit. Ježiši kámo, ty jsi takovej psychopatický děcko, to je strašný. Pojď na tebou, trebu ale. Já jsem tady stát. Nice. Píčo plav. Kamo. Proč píčenej kámo, prostě.
10 na 8 po třetí movince a všechny doufár.